Dámy a pánové, vážení hosté této malebné obce Studenec, chtěli jsme vás pozdravit se vzácnými hosty a já bych tedy prvé představil doprovod úžasného zpěváka Karla Kekešiho. Právě za týden 1. dubna to bude 100 let, kdy se bude v celé Evropě slavit výročí úmrtí posledního rakouského císaře a českého krále Karla I. Františka Josefa. Vládl pouze 2 roky, no a 1. dubna roku 1922 skonal v mladém věku 34 let na Madejře. Byl to člověk velmi věřící, který prosazoval mír v celé Evropě. Tento muž se v Olomouci 16. prosince 1917 setkal s jeho eminencí kardinálem Skrbenským z Říště. Přátelé, právě toho jsme dovezli. Potlesk pro něj a hudba eminence. Všude zní ta stejná smutná píseň. Ty přicházíš, já znovu ožívám. Ach, Otče náš, já před tebou se skláním a víra má mne opět pozvedá. Nejsem sám, tvá náruč víc nechrání. Když usínám, k tobě se modlívám. Lidé moravský, poutníci, kteří zde v těchto končinách pobýváte, scházíme se v místě, kde i naši předci se scházeli v dobách hojnosti i v dobách zlých. Nejsme národem, který sedí s rukama založenýma v klíně. Celý život nás provází symboly víry, naděje a lásky. Víru nosíme ve svých srdcích, naděje nám dává sílu jít dál a naděje je schopna rozmíchat lásku. Já, kardinál Lev Skrbenský z Hříště, vám ze svého setkání s císařem Karlem v této nelehké době přináším tento věnec. Věnec, který je symbolem spojení se tohoto lidu. Uchovávejte symboly víry, naděje a lásky ve svých srdcích a předávejte je těm, kteří je v této nelehké době potřebují. A ta píseň, která provázela 100 let celou Evropu, si naši babičky a dědečkové zpívávali na polích, v kuchyni, a nebo také i v lese. Tam, kde se těžilo dřevo a byli tam tesaři, kteří stavili krásné domy, nejenom pro vazby statků, ale i katedrál a kostelí. Lavelance, prezentýr, ať! Co? Zachovej nám, hospodine, císaře a naši zem, ať víry moc mu plyne, ať je moudrým vladařem, dajme věd, Rakouska je osudem. A jak by si císař také ustanovil? Lát, curý, stábor, dom, aň! První ulánský regiment. Dámy a pánové, dovolte, aby vám představil zástupce lehké rakouské kavalérie, první ulánský regiment von Merwelt. První ulánský! První ulánský! První ulánský! Hej, hej, hej! Chcete ho děti vidět? Přátelé, na můj povel!
patří teď! Ano! To ve studenci pěkně zakřičelo. Kde ho máme? Co se stane? Nemáte vždycky dětka. Měli jsme vám daleka. Přivezli jsme vám nějaký dárky. Za co si to zasloužili? Ty naše děti, co? Vivo! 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 Vivo!